to je? The Marek Show! Mario? Luigi? Kde jsme? A co máme dělat? Rozbijte krabice a najděte zlatou hvězdu, abyste mohli pokračovat dál. Dobře, jdeme na to! Můžu začít? Teď vidím hodně zlatých hvězd. Teď já. Trubka. To je dlouhá trubka. O 2 hodiny později. Nic. Vyzkouším další. Buď opatrný, Luigi. Budu v pohodě. Smůla. Jsem boháč. Já jsem vyhrála. Luigi, my hledáme zlatou hvězdu. Konečně. Wow, ukaž mi to, ukáž. Fotokáry? Jo! Jdeme na to! Pojďme vyhrát zlatou hvězdu v závodu! Jdeme na to, Mario! Ale ne! Donkey Kong je před námi! Tady máš červenou mušli! Ha, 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 ha. Luigi, jsi první! A ne, Donkey Kong se zase blíží! Mario, ty to dokážeš! Vem si banánovou slupku, ta ti pomůže! Dobře, pojďme to vyhrát! Juhu! A kde jsme teď? Jsme v království Bowsera. Koukej, hvězda je tady. Nemůžu jí vyndat, je uvnitř toho skla. Aha, vím, co dělat. Peach, you're so cool. And with my star we're gonna understand. I'm gonna love you till the very end. Peaches, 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 I love you. To nefunguje. Musíme ještě přidat. Wow, to bylo skvělé dobrodružství.